vám ještě jednou přeji nádherné úterní ráno. Mám pro vás první ranní televizní noviny. Vážným zraněním policisty skončil zásah hlídky u manželské hádky ve Skuhrově u Havlíčkova Brodu. Opilý muž, který vyhrožoval manželce, totiž poslal svého psa na přivolané policisty a ten jednoho z nich napadl a pokousal. Jihomoravský kraj povolil odstřel kormoránů, kteří se na jižní Moravě velmi rychle množí. Hladoví ptáci působí každý rok mnohamilionové škody. V norském Oslu se v podvečer sešli 10 000 lidí, aby uctili památku obětí pátečního masakru, který si vyžádal 76 obětí. Populární kapela Nightwork žila celé dva dny v zoo. Ve speciálním výběhu, kde zastupovali mezi ostatními zvířaty druh Homo sapiens, včera koncertovali pro své fanoušky. Pojďme ještě na sport. Český fotbal se může po delší době zase dmout pýchou. A Dagmar Damková se stala členkou prestižní komise rozhodčích UEFA. Navíc tam bude jako vůbec první žena v historii. Fotbalový průšvihář Mario Balotelli znovu úřadoval. A 20-letý útočník totálně odfláknul zakončení v přípravném zápase a naštvaný trenér Manchesteru City Mancini ho okamžitě vystřídal. A tak tolik je to ze zpráv ode mě prozatím vše, no a já už předávám slovo zbytku naší dnešní dámské kliky, takže Marto, Zorko, Lucie, je to vaše. Nádherné ráno, já vás 6 hodin a 30 minut vítám u další zpráv a bohužel začínáme hodně smutně. Vraždu teprve 11-leté dívky vyšetřují od včerejšího odpoledne kriminalisté v Krnově na Bruntálsku. Podle našich informací holčičku několika ranami nožem někdo ubodal. Mimořádně výkonné pouliční zloděje dopadly praští policisté. Dvojice mladíků okrádala ženy o kabelky, za několik hodin si muži na drobnostech přišli až na 15 000 korun. Teď jim hrozí až 2 roky vězení. V České Třebové pomohli hasiči vyprostit kotě, které zalezlo do transformátoru. Zásah trval desítky minut a každou vteřinu hrozilo, že zvíře zasáhne elektrický proud. Český manželský pár se dostal do problémů v chorvatských horách. V noční bouřce muselo manželům vyrazit na pomoc 25 záchranářů horské služby. Britský Liverpool zažil velkolepou světelnou show. Ta na několik minut proměnila jednu z nejslavnějších budov města v promítací plátno. Stovky diváků obdivovaly podobné efekty, jaké už viděla i Praha na staroměstském Orloji. Sport tu máme ještě. Fotbalisté Plzně dnes odlétají do Norska. V zemi, která je paralyzována pátečními útoky šílence Bjevika, se čeká první zápas třetího předkola Ligy mistrů proti Tottenhamu. Do Přerova dorazil nepřítel českého hokeje Jevgenij Artiuchin. České fanoušky si proti sobě poštval během letošního mistrovství světa. V Česku je teď na soustředění s Petrohradem. To je ode mě prozatím vše. Ještě připomenu, že máme dnes dámskou snídaně. Určitě se dívejte, budete to stát za to, ale pokud přeci jenom musíte do práce, tak vydržte ještě aspoň malou chvíli, protože Karla je teď nachystaná vám prozradit, jak to jezdí na silnicích. Hezké ráno. Krásné ráno a já teď ranní televizní noviny začínám jednou velmi aktuální zprávou. Hasiči bojují v těchto chvílích s obrovským požárem v Hloubkově na Rokycansku, kde hoří velký průmyslový a skladovací objekt na okraji města. Sídlí tam. Tolik zprávy, já vás ještě pozvu na pohádku za malou chvíli. Dneska se jmenuje Robot Pepek, je to samozřejmě Pepek námořník. No ale ještě předtím vám Karla prozradí, jaké nás čeká počasí. Já vám k tomu přeji nádherné úterní ráno. A ode mě prozatím vše, já vám ještě prozradím, že už se tady ve studiu sešly dámy, které jsou odbornice na slovo vzaté, na péči o vlasy. Tak pokud potřebujete poradit, co se svou hřívou dělat teď v létě, tak se určitě dívejte dál. Na pořad dne to přijde zhruba něco málo po 3/4. Já vám přeji nádherné ráno.